pořád půjdeme dál. Všechno jsem zpapala, jo. Hildičko, krásné město tady. Podívej se. Ano, ty barevní jsou celý. Nás vede věda a vědecké pokroky. A zde zabereme zábor. Hildo, připrav tam zde. A já nevím, jak se to dělá, už jsem to zapomněla. Hildo, vzpomeň si na bojová cvičení. Nejdřív rozhodím plachtu. Správně. Tak, teď připravím konstrukci. Jo, jak to patří. Hildo, prosím tě, poradím si, jsem výzkumník, senátor. Asi nikdy neslovím. Tyčku A, vrazím do tyčky B. No, ty jsi zase chytrý dneska. A máme z toho prodlouženou tyčku AB+. Tak. Takhle, jo. Takhle, správně. Rozlendat nohy od sebe. Tak. Hildo, sedni si, roztáhnu a drž konstrukci. Ještě trošku roztáhnu. Vidí, Hildo, já dělám všechno pro to, abys byla spokojená. Hlavně, ale ty jsi trochu... Hildo, drž postavu. Hildo, drž to, velký vítr, velký vítr. Ideální podmínky pro odchuť nebezpečné muňky. Držíš, Hildo? Držím, Joe. Výborně. Tak, chlapče, moje plácečka. Děkuji ti. Já se rozcvičím a skočím do stanu. Už se těším, Joe. Musím si pěkně prošupat všechny kosti. Už se mi zapalují lejtka. Lejtka a půlky. Hildo, jsi připravená? Připravená, Joe. První půjde moje plácečka. Hildo, již běžím za tebou! Tak, jo! Zajde to! Ale jo! Hildo, plán B! Opravdu! Když to nejde popředu, tak to půjde pozadu. Jo, co to děláš? Chci jí dostanu. Jo! Naviguj mě! Níž! Níž! Hildo, ty si děláš srdí! No, už níž. Níž, to neprojde nejde! Neprojdou ti kejte! Já se pokakal, já mám nějaký pnutí! Počkej, jasné nohy dolů! Tak, a rovně za mnou! Rovně! Ne, dozadu couvej, Joe! Dozadu! Dozadu couvám, Hilda! Pojď! Já už dolů! Zadek níž! Jak níž? Takhle! Asi tak! A to není moc romantický tohle, co děláš? Hildo, my tu nejsme kvůli romantice, my chceme spát ve stanu! No tak už pojď! No já jdu! Ja! Hildo! Ano? Už se sunu! Jo! Cítím teplo našeho společného stanu! Jo! Ja, a už jsem tady! Ale kouká mi hlava! Hilda, mě kouká hlava! No a já tady mám zadek. No, tak jsi směla vybrat něco lepšího. Co mám dělat s tvým zadkem tady? Co asi bys měla dělat s mým zadkem, Hildo? No. Mě tady štípou komáři do obličeje. No ale zadek není jako úplně super. Hildo, počkej, mám nápad. Už to mám. Já udělám kotrmelec. Jo, počkej, já tam půjdu po hlavě. Jo, co to děláš? Já se snažím ztrosovat tě. A Jo, mám tvoji nohu mezi nevím čem. Lidě to nazvi, jak chceš, Hildo. Počkej, už lezu. Chlapče, utekla mi přilba. Prosím. Děkuju ti. Tak, Hildo, teď si konečně odpočineme. Tak, čekal nás náročný výstup a náročná práce vědecká. A jestli mi strčí zase zadek v hlavě, jak nevím. Hildo, nemluv! Hildo, mě koukaj nohy! To je lepší než třetířá hlava. Dobře, tak dobrou. Dobrou, Joe. Ha, vidím stan. Teď. Mám mít celou novou asistentku. To je zvěda. Na Joe. Jedu jak rychle. To jde. On spí. Hrní, jsou to jeho nohy. Nevzdávej to. Joe, sešli mi sílu.
puša. Tady musíme zůstat. A jedu domů vlakem. Chtělo spáváme tam? 3, 2, 1 a jedu! Jeď! Jeď! Nestávej to! Jo! Vojna! Ještě zavěz, ještě přivěz. Já jsem vám zvrát. To dělat bez to pryč. To je nebezpečí. Chrní! Trev se mu mezi nohy. Má tam klobouk. Jo. Ať mu nerozbiješ. Ne. Šap, hop, změna, ja, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, a mě se chce kakat, zvěďte mě na mě, já, ty mám dělat, ona je jako zručná, jsem tady úplně od něčeho jiného. Vyslán do nebezpečné situace, aby odhalil nebezpečnou muňku. Tentokrát ve městě Prostějově. Čím je nebezpečná muňka? Muňka je nebezpečná tím, že napadá obyvatelstvo a klade jim vajíčka do vlasů. Jak muňka vlastně vypadá? Zde? A zde? Jak si můžete všimnout, mají všechny tyto obrazy něco společného. Čtyřko, co mají společné? Velikost? Oči! Ano, Čtyřka, výborně! Mají velikost očí. Vrátit portréty, ty jsem jmenoval já. Takže předtím, než vyjedeme vyhledat prostějovskou muňku, si však uděláme prezentaci. Já jsem nula! Jednička! Dvojka! Trojka!
Čtyřka, výborně. Kontrola kufru. Z předešlých výprav víme, že spousta z vás si na výprave veze samý nesmysly, samý hlouposti, zbytečné věci, které zatěžují náš úžasný stroj Nautilus Zun. Zde vám názorně ukážu správně zbalený kufr. Ano, jak si můžete všimnout, gumová rukavice, důležitá kvůli hygieně. Mazání do všech možných míst. A zde umělá květina pro celou náčelníka. Bravo! Kontrola kufrů! Raz, dva, tři, teď! Co to je, Štyrka, tohleto? To je můj to? Co? Polštářek Mací. Polštářek Mací! Jo? Ale my máme napsaný jeden polštář a ty tam máš dva ksichty! Jo, polštář to pohádkový, to je. Minus pět bodů! Čau z minulé výpravy, hudba, deštník, polívka, lampion, ruka na gramofon a brusle. Výborně! Ano, správně, lampion pro zahradní party z Domoroci. Výborně, tři body. Děkuji. Tak, dvojka. Tak, to bude námi. Co to je? To je krása, to je nástíte, to máš vy? Výborně. Dvojka. Nebezpečný tvoj. To je můj macíček. Macíček, platíček. Říkáme si, že jsi živé, ty to tam dát nebude. Minus 20 bodů. Hildička, ty si toho moc dál nebereš. Hildička, mám moji fotku. Takže cenu za nejlepší kufr získávám já. Děkuji. Možná někdo z nás nepřežije. To se stává. Doufám, že to bude někdo z vás. Takže přátelé, do stroje! Zoom, zoom, zoom! Sláva nále, zoom! Stroj, stroj! Nikdo nemůže, vidět jsme tady. Komár, nemocha srdce. Výborně, jedeme, valíme. Pamatujte, úspěch naší výpravy spočívá na nenápadnosti. Ano. Zde nouzová zpráva. Zatímco na muzi se vyhazovaly fekálie v lahvi, tak my na souši vyhazujeme fekálie na papíře. A bude zdejší specialita. Jedeme. Prosím, čau, ještě rádu. Kováš, ještě rádu. Děkuji. Nezapomeňte nenápadnost. Pomeňte se tiše, aby o nás nikdo nevěděl. Žabincové lázně, znám je na vlastní kůži. Ano, bíj mě, Lado, Joe, Stevie. A mě nenápadně. Joe, domorodci. Ano, domorodky, za to jsme nám nepřijeli. Podívejte se, kamarádi, hromadné obžerství. Ofuj. Růza. A houby už se blíží. Do zápisu. Hromadné. Ožerství. Ano, bíj mě. Roubíky nasadit. Hlavně nenápadně. Dvojka. Dvojka najede lehce doprava a stočí doleva. Vidím houby, Joe. U28B! Domorodčata lížou! Nástup! Přátelé kamarádi! V tuto chvíli jsme se nepozorovaně dostali mezi domorodce, kteří o nás nic neví. Jak vidíte, nerušeně projíždějí, nerušeně stojí, nerušeně koukají. Je naším úkolem odchytit samce, samici a mládě a prověřit, zdali jsou přístupní munce nebo ne. Z toho nám vyjde procentuální výsledek. Takže přátelé, pozor, odchyt samce.
Chováme se nenápadně, nesmíme samce vyrušit. Já vám to vyměřu. Mám samce! Máme ho! Ruka v pořádku, lopatky. 3,8. Hlava vzdálenost obvod 3,25. Rezonance lebečí kosti. Rezonance. Výborně. Dobrá. Dobrá. Ruka 25. Jaký je výsledek, Hildo? Mluví s námi. Naši řeči. Prosil bych, nevyhovuje. Zde bohužel jste nevyhovující, čímž vlastně jste dobře, protože vás nemůže Muňka napadnout. Zde prosím, podržte cedulku, my se s vámi vyfotíme. Pozadí hotovo. Pozadí ateliérové. Tak, úsměv. Výborně. Výborně. Nenápadně se dostáváme všude přítomnými možnosti. Samice o vás nesmí vědět. Do poslední chvíle. Mě stojí! Stojí! Hurá! Samice, to zápisu. Zapisuje. A dloužka předloktí po odtržení kusu masa i se svalovinou. Vedení. Dobré, dobré vedení. V kleštích drží bez... Délka nosních knudlí poté, co se zauzlují s bubákem. Reflex úleku a ochrany před nebezpečím. Dobrý, ano, dohotová. A teď bych poprosil, jaké má oči? 323,8 na druhou. No, já myslím, že to bude hádanka. Aha. Nebude hádanku. Dobře, ukažte, já vám to aspoň čím vidět. Hnědé, Hildo. Kaky. Jsou kaky. Do zápisu. Přátelé, čeká nás poslední odchyt a tím je mládě. Mládě. Mláďata bývají velmi vtipná, někdy se dokonce sami dobrovolně nabízí odchytu. Bebe, mě si tam budem. Ne, taky ne. Vy jste moc dobrovolní. Potřebujeme něco takového, co by se v našich papírech vyvěnulo. Chyť mládě, které má strach. Sakra. Výpravo tiše. Připravím si omračovačku. Nevyplašte mládě. Nesmí začít kvílet, jinak přivolá samici. Až jí plácnu, budete měřit. Ale my k ní nemůžem, Joe. Aha, výborně. Sedí chráněná v trní. Má tam hnízdo. Zde pohleďte finta. Pojď, mládě, neboj se, pojď pro mobil. Čo? To je vysoká škola finty. To je umění. Když se necháš změřit, tak mi neupadne. Nestojí! Ruce 4,8. Plasy 20 kilo. Ahoj, babi. Hlava obvod. No jo, to jsem strašně. Vedení klasické domorodské mládě. Reflex úleku. Pozor. Nemám tak dobrý objektiv, musím se nasměrovat. Tak. Vládě se nesměš, čoukněte ho poděbrat. Výborně! Ano! Výborně! Za odměnu osobní. Telefon se nejvíce. Přátelé, nástup! Přátelé, v tuto chvíli zakončuji naší akci proměřování. Prosil bych Hildu o výsledek našeho bádání. Zdali vyhovují prošťovští, či nevyhovují. Děkuji, Hildo, sám osobně přečtu zprávu.
První vajíčko trojka omráčí, trojka ve suší krev fandí. O první pokus zaujme, probíjí v pořádku, chyba, to je náušnice, chyba. Když kombinace svítí lehce doleva, sms, ruka šedá, jazyk k vedení dlouhé. SMS. Toho nám vyplývá, že dobré, že dobré. Ano, je to tak, přátelé, prostě a vští vyhovují ke kladení muňky do vlasu. Přijde závan muňky. Výborně, tím to zakončí naš prioru. Výborně, tím to zakončí naše měření a zahojí odjezd na osobní program. Odjezd na osobní program. Jedeme! Nástup na osobní volno! Jedeme! Odjezd! Zoom, zoom, zoom! Sláva dále, zoom! Myslím kolem, kuš, kuš, kuš! Hele, pojďte s námi na hry! Zahrajeme si nějakou moc! Trajko, už jsi viděl můj nový lákeček? Jo, hledáme muňku. Hledá se prostějovská muňka. Ještě ne? Lehce doleva! Doleva! Stáčím doleva! Stáčím doleva! Výborně! Zastavit se! Raz, dva! Stavíme! Zabrzdit! Přátelé, kolegové, nástup na osobní volno! Osobní volno, hurá! Osobní volno! Jdeme na službu v kuchyni! Mám službu v kuchyni, trojka! Dobře, trojka, postaví jídelnu! Šop, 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 neflákám se, neflákám se! Chlapče, taková spotřeba toaletního papíru. Jsou lidé, kterým stačí jen dva nebo tři útřišky. Ty musíš mít prostě 8 metrů. Dobře. Ale no tak. No ale.